Kopři by další otázka to ne. Když si dám kopři v plaskách, ale čo? Já radši bych... Ne, dobře. Já bych ne tady spla. Voda je příjemná. A není to dlouhý, jo. Já se tam natáhni, co znamená? Jau, doží, Co znamená? jau, ty pitomče. Ty lístky jsou. Ty body sladkost nebo tesla pro dospělé, povinnost odpovědnost káze. Na to jsem vyšel, ne? Tím, že já nevím. Skautského slibu. Povinnost. Nemám. Jo, tak teď netuším, hele. To pro dospělé, to je jako úplná kravina. Nevím. Ty bych řekl, no. Ale dobře, jdem na 28. Takhle 28, když tak jdem na 18, jo. Na 16. Nás to vrátí. A 28 je na druhé straně, výborný. Ale tam je 18. Díku, dělej. Tam je 18. A Joši, čím dál tím je to víc správně. Jo, já jsem zvyklý. On je zvyklý, on padá. Je, to zla. A takový prostě.